Dobrý den, přátelé! Dnes je 21. prosince, zbývají tři dny do štědrého dne a do konce roku zbývá už jen deset dní. A k tomuto datu se váže slunovrat. Ale právě dnes mají svátek Natálie. Původ tohoto jména je latinský a vyvinulo se z latinského výrazu dies natalis, který se překládá jako rodný den či narozeniny. A užívá se především pro označení Vánoc, tedy rodného dne Krista. Jméno Natálie a také Natália původně dostávaly dívky narozené na Vánoce. Dnes jméno Natálie zobecnělo, ale stále se vykládá jako dítě Vánoc nebo narozená v den zrození Krista. Další variantou jména Natálie je Noelia, které se však u nás neužívá. Zejména jména Natálie je odvozeno jméno Nataša, které vzniklo jako domácká podoba ruského křesního jména Natália. Podle jedné statistiky jméno Natálie užívá v České republice 21 553 žen, takže se jedná o 65. nejčastější jméno u nás. Ovšem podle jiné statistiky je Natálí 33 761, a je tedy na 79. místě. Takže opět můžete volit, ke které variantě se přikloníte. Pravdou ovšem zůstává, že obliba tohoto jména vzrůstá a výjimečnost tohoto jména spočívá také v tom, že jsem nenašel žádné další jméno, které by natáli doprovázelo, a ani tu nemám žádný světový den, který by na cokoliv poukazoval. Tak vše nejlepší milé natálky. A teď se vrátím k již zmíněnému slunovratu. Ač s železnou pravidelností se říká, že slunovrat 21. prosince úplně tak tomu není, protože přesný čas se může mírně měnit. Vzácně může být i 20. prosince, poslední výskyt byl v roce 1697, a příště to bude v roce 2080, nebo dokonce také až 23. prosince, Což bylo naposledy v roce 1903 a příště, ale toho se z nás nikdo nedožije, až v roce 2303. Zimní slunovrat je astronomický termín pro okamžik, kdy Slunce má vůči světovému rovníku nejmenší deklinaci. Letos tedy astronomicky nastává slunovrat zítra nad ránem, tedy 22. prosince ve 3 hodiny a 27 minut. Ale teď už pojďme k našemu malému historickému okénku. 21. prosince roku 69 ve Spaziánu se stal v roce 4 císařů čtvrtým římským císařem. 21. prosince v roce 1434 se v táboře uskutečnila porada měst ovládaných Husity. A 21. prosince v roce 1834 byla poprvé uvedena divadelní hra Josefa Kajetána Tyla Fidlovačka a neb žádný hněv a žádná rvačka, ve které zazněla píseň Kde domov můj. 21. prosince 1849 František Palacký napsal do národních novin článek o centralizaci a národní rovnoprávnosti v Rakousku, ve kterém varoval vládu před snahou omezovat politické svobody, a soustředit všechnu moc ve svých rukou. Článek vzbudil nelibost úředních míst. Inu tak je tomu v dějinách vždy. A v roce 1861, 21. prosince, v Brně proběhla ustavující schůze přírodoskumného spolku v Brně. Mezi prvními čestnými členy byl i Jan Evangelista Pulkině. 21. prosince 1918 došlo k slavnostnímu uvítání prezidenta Tomáše Garika Masaryka milionem občanů v perských ulicích po návratu do Prahy z exilu a prvnímu prezidentskému slibu. 21. prosince 1929 nově zvolený poslanec Klement Gottwald poprvé mluvil v poslanecké sněmovně národního schromáždění. Bylo mu 33 let a byl to jeho první projev před poslanci mluvil asi hodinu a jeho poselství bylo, že komunisté udělají revoluci a se všemi zatočí. 1937 měl premiéru animovaný film Sněhurka a sedm trpaslíků, založený na pohádce o Sněhurce bratří Grimmů. V roce 1950, tři dny před Vánocemi, při železniční nehodě v Podivíně, zahynulo 34 lidí a 650 jich bylo zraněno. A v roce 1966, 21. prosince, došlo k dalšímu zmírnění cenzury v Československu. Vláda vydala nařízení, jím zrušila hlavní zprávu tiskového dozoru a zřídila ústřední publikační zprávu. A 21. prosince 1970 v AZNP Mladá Boleslav vyrobili miliontý automobil od znárodnění v roce 1945. 21. prosince 1988 při letu Pan 103 teroristická bomba zničila Boeing 747 nad Lockerbie ve Skotsku a zabila 270 lidí. 21. prosince 1992 byla podepsána Středoevropská dohoda o volném obchodu Cefta Dohoda uzavřená na podporu harmonického vývoje hospodářských vztahů mezi zeměmi střední Evropy. A dnes názorně vidíte, kam se to posunulo. No a nakonec jsem si nechal 21. prosince roku 2007, to devět zemí, včetně Česka, vstoupilo do šengenského prostoru. Malé historické okénko zavíráme a můžeme se podívat na pranostiky vstažené ku dnešnímu dni. Jsou čtyři. Na svatého Tomáše nejdéle noc naše. A další říká: Na svatého Tomáše zima se rozpáše, a na svatého Tomáše zima je naše. A nakonec o svatém Tomáši meluzína straší. Podle předpovědí počasí to až zase tak strašlivě nevypadá. A teď už jen přidám teplotní rekordy zaznamenané v pražském klementínu a můžeme se vydat do vod mediálního prostoru. V roce 1927 bylo minus 20,4 stupně Celsia, zatímco v roce 1989 bylo plus 14,3 stupně Celsia. Teď nastal čas, kdy monitor zvedá kotvy a vydává se na svou necelou hodinu trvající plavbu mediálním prostorem. A ta započne ve Spojených státech prostřednictvím vzhledu RU. Spojené státy zahajují novou beznadějnou válku. Spojené státy sestavují celou koalici pro vojenskou operaci se silou, která ohrožuje veškerý světový obchod. Washington ve skutečnosti vyhlásil novou válku tisíce kilometrů od svých hranic. A tato válka bude pro Ameriku pravděpodobně opět neúspěšná. Proč? Spojené státy zahájily operaci Strážce Prosperity. Jejím cílem je bojovat proti jemenskému hnutí Ansar Allah, běžně označovanému jednoduše jako Hutílové, které ovládá severní Jemen. Akce Hutíů podle amerického ministra obrany Lloyda Ostena ohrožují volný tok obchodu ohrožují nevinné námořníky a porušují mezinárodní právo. Faktem je, že Hutiové našli důmyslný způsob, jak potrestat Izrael za jeho operaci v pásmu Gazy. Jemenci prohlásili za svůj legální cíl všechny lodě plující přes Rudé moře do izraelských přístavů a podařilo se jim několik z nich poškodit a jedné se dokonce zmocnit. Přitom se v žádném případě nehodlali zastavit budeme i nadále bránit všem lodím ve vstupu do izraelských přístavů, dokud nebudou do pásma gazy dodány potraviny a léky, které náš tak zoufale potřebuje, uvedlo hnutí. Hutijové se stali jedinou silou, která nikoli slovy, ale činy dává najevo svůj nesouhlas s politikou Izraele vůči pásmu gazy. A to zvyšuje jejich reputaci v očích muslimů. Bojové operace Hutiů navíc dávají jejich protivníkům najevo, že toto hnutí je nejen živé, ale i silné. A to je důležité v kontextu probíhajících jednání mezi Hutí a Saudskou Arábií o ukončení války v Jemenu. Vysvětluje logiku Hutiů politik Leonid Izájev. Jejich útoky jich způsobili Izraeli vážné hospodářské škody, ale nejen pro Izrael. Ano, Hutijové prohlásili, že budou útočit pouze na lodě směřující do přístavů židovského státu. Že ty, které plují do jiných přístavů, nebudou poškozeny. Čtyři z pěti velkých kontejnerových přepravních společností Maersk, Hapag Lloyd, CMA, CGMA Group a Evergreen však dočasně pozastavili lodní dopravu po celém Rudém moři, tedy i do přístavů v Egyptě, Jordánsku, Súdánu a Saudské Arábii. Ke zrušení lodní dopravy v regionu se připojila i společnost British Petroleum. Vzhledem k tomu, že velká část světového obchodu proudí přes Rudé moře a Suezký průplav, zejména námořní trasa mezi Azí a Evropou, představovali hutiové hrozbu pro veškerý světový obchod. Spojené státy se cítili oprávněny postavit se na obranu tohoto obchodu. Svolali koalici zemí s cílem obnovit bezpečnost v Rudé moři a zabránit agresivním činům hútiů. Kromě Američanů se do koalice zapojili Kanaďané, Italové, Britové, Francouzi, Španělé, Nizozemci, Bahrajňané a dokonce i Norové a obyvatelé Seychelles. Podaří se však Američanům a jejich nově vytvořené koalici Houthi je porazit? Odborníci o tom velmi pochybují. Tato koalice, vedená Spojenými státy, může výrazně snížit počet útoků ze strany HUTIů, ale nebude schopna plně zajistit bezpečnost lodní dopravy, vysvětluje politoložka Jelena Supotina. Jednak proto, že Hutíové nejsou novou inkarnací somálských pirátů, před nimiž bylo možné ochránit civilní lodě prostým potopením člunů z bandity na palubě. Jedná se o silné soudržné vojenské hnutí, které disponuje raketami, drony a dalšími prostředky k potápění námořních cílů, a to jak civilními, tak vojenskými. Jemen na toto prohlášení již reagoval. Představitelé Hutíů uvedli, že je tato koalice vůbec neděsí, že mají všechny potřebné schopnosti k tomu, aby dali adekvátní odpověď na jakoukoliv akci namířenou proti ním a proti Jemenu. A to nejsou jen blufy, ale slova, za nimiž se skrývá skutečné pochopení jejich zdrojů a možností, říká Leonid Isájev. Koaliční lodě, které se budou nacházet v Rudém moři, se totiž sami stanou terčem jemenských raket, před kterými již Hútíové varovali. A američané pravděpodobně nebudou riskovat pozemní operaci proti nim. Vzhledem k jemenským bojovým tradicím a terénu je obecně obtížné vypořádat se s jakýmikoliv ozbrojenými formacemi v Jemenu, říká Jelena Supotina. Připomeňme, že v polovině 90. let Saudská Arábie vytvořila velkou koalici pro boj s Hutí, investovala do této války desítky a stovky miliard dolarů, přivedla žoldáky z Afriky a Blízkého východu, zapojila do operace islámské teroristické skupiny a přesto se jí nepodařilo Houthie zlomit. V důsledku toho je nyní nucena s nimi vyjednávat o míru. K zastavení Hutíů potřebujeme novou skutečnou konzolidovanou operaci Američanů, Saudů a jejich spojenců. Tuto operaci si však na pozadí stávající krize na Ukrajině a v Gaze dovedu představit jen těžko. A není jisté, že povede k nějakému výsledku. Výsledek se dostaví pouze v případě, že obyvatelstvo severního Jemenu přestane podporovat Hutie a takový scénář si nedovedu představit, říká Leonid Isájev. Za druhé složení koalice bylo specifické. Nebyli do ní zahrnuti ani egyptiané a jordánci trpící jemenskými akcemi, ani saudové vůdci regionu. Blízkovýchodní země v ní nejsou vůbec s výjimkou Bahrajnu. Ukázalo se, že žádná z nich se nechtěla připojit k američanům při obraně svého regionu, svého moře a svých zájmů proti Hutijům. Částečně proto, že si uvědomí marnost takové snahy. Částečně proto, že se obávají reakce Hutiů. Částečně proto, že postavit se Hutiům by v tomto konkrétním případě znamenalo postavit se také proti jejich požadavkům na blokádu pásma Gazy. Znamenalo by to postavit se proti palestinské věci jako takové, což žádná arabská země není ochotna udělat. Dokonce ani oficiální vedení Jemenu které nepodpořilo vojenskou operaci USA proti Houthiům, s nimiž je toto to vedení ve skutečnosti ve válečném stavu. K tomu není připraveno. Skepse aktéru na Blízkém východě je však dána jiným bodem. Všichni si uvědomují, že skutečným motivem američanů není ani tak boj proti Houthiům, ale spíše snaha zorganizovat válku s Iránem. Za jehož spojence jsou Houthiové považování. Washington to ostatně ani neskrývá. Američané již Teherán obvinili z destabilizace situace v Rudé moři. Iránská podpora hutýských útoků na obchodní lodě musí skončit, říká Lloyd Austin. A zatímco konvenčně před deseti lety by Saudská Arábie myšlenku vytvoření takové proti iránské koalice možná podpořila, nyní je situace jiná. Americká podpora Izraelců a iránská podpora Palestinců způsobila, že jakákoliv spolupráce s USA proti Iránu je pro arabské země velmi toxická. Saudská Arábie se nyní nachází v nesnadném, ale pro království životně důležitém procesu normalizace vztahů s Iránem, který byl zahájen za čínského zprostředkování, a nehodlá tento proces narušovat útoky na iránské zmocněnce. Nejnebezpečnější je, že akce koalice vedené Spojenými státy by mohly vážně narušit nastíněné zlepšení vztahů mezi Saudskou Arábií a Iránem. USA opět vnášejí do regionu neschody. Na rozdíl od téže Číny, která vsadila na usmíření mezi různými silami a státy. Ve skutečnosti nás kroky Spojených států opět staví před nebezpečí velké války na Blízkém východě říká Jelena Suponina. A tuto válku nikdo nepotřebuje. Samozřejmě kromě Spojených států s jejich západními spojenci a Izraele. A na to předchozí můžeme kontinuálně navázat. Na Voltaneret.org vyšel komentář Manlia Danučiho. Dvě války západu. Již rok a půl upozorňujeme na to, že válka Spojených států na Ukrajině má vážný dopad na životní úroveň občanů Evropské unie. Stejný dopad má i válka proti civilistům v Gaze. Prospěje však i EU, díky plynu, který se chystáme ukrát přeživším palestincům, se konečně budeme moci vrátit ke slušným cenám plynu. Jsme zapojeni do dvou válek v Evropě a na Blízkém východě, které mají stále vážnější důsledky pro naše životní podmínky a bezpečnost. Na Evropské frontě se v září roku 2022 odehrálo něco, co deník Wall Street Journal označil za jeden z největších sabotážních činů v Evropě od druhé světové války. Spojené státy s pomocí Norska a Polska vyhodili do povětří Nord Stream hlavní plynovod, kterým proudí levný ruský plyn do Německa a odtud do dalších evropských zemí. Dynamika této válečné akce byla na základě přesných důkazů rekonstruována americkým novinářem Seymourem Hershem a německým vyšetřováním. Americký ministr zahraničí Anthony Blinken označil blokádu Nord Streamu za obrovskou strategickou příležitost pro nadcházející roky a zdůraznil, že Spojené státy se staly největším dodavatelem skapalněného zemního plynu do Evropy, rozuměj Evropské unie. Plynu, za který my Evropané platíme mnohem víc, než jsme dřívě dováželi z Ruska. Zároveň Spojené státy přenášejí na Evropskou unii obrovské náklady na válku NATO proti Rusku na Ukrajině. Evropská komise připravuje půdu pro brzký vstup Ukrajiny do EU, v důsledku čehož budou evropští občané platit za obrovský deficit Ukrajiny. Na Blízkovýchodní frontě Evropská unie podporuje válku, v níž Izrael s podporou Spojených států a NATO útočí na Palestinu a rozmíchává regionální konflikt, jehož cílem je zejména Irán. Itálie, která je s Izraelem spojena vojenským paktem od roku 2004, dodává stíhačky, na nichž izraelští piloti trénují bombardování gazy, což způsobuje masakry civilistů a různými způsoby podporuje izraelské ozbrojené síly. Na druhé straně izraelský premiér Benjamin Netanyahu slíbil italské premiérce Georgi Meloniové, že se Itálie stane energetickým uzlem pro plyn, který bude Izrael posílat do Evropy prostřednictvím plynovodu EastMed. Část podmořského ložiska plynu, jehož výhradní vlastnictví si Izrael nárokuje, se z velké části nachází v teritoriálních vodách palestinského území Gazy a západního břehu Jordánu. Prostřednictvím plynovodu EastMed bude Izrael vyvážet palestinský zemní plyn kterého se zmocnil vojenskou silou, do Itálie a EU. Všechno se vším souvisí a tak se nyní přesuneme na Ukrajinu a v tom nám pomůže zvědavec. Je to pro Zelenského konec? Ukrajinský prezident čelí výzvám ke změně režimu. Autorem tohoto komentáře je Tomáš Facit. Od ruské invaze na Ukrajinu je západní veřejnosti předkládám příběh ukrajinské fronty, která je neochvějně odhodlána dosáhnout úplného vojenského vítězství nad Ruskem. V posledních několika týdnech se však toto vyprávění začalo hroutit. Navzdory neúspěchu ukrajinské protiofenzívy podporované NATO, který je nyní všeobecně přijímán, se Zelenský nadále drží maximalistického narrativu o vítězství za každou cenu. Ukrajina musí pokračovat v boji, dokud nezíská zpět každý centimetr ztraceného území, včetně Krymu, a s Putinem by se nemělo vyjednávat. Je to pochopitelné. Na dosažení tohoto cíle vsadil vše, cokoliv menšího by pravděpodobně znamenalo konec jeho politické kariéry. Zelenská opozice se však jeví jako stále izolovanější. Jak napsal Simon Schuster v časopise Time, samotní zelenského spolupracovníci jsou vůči současné politice krajině skeptičtí a prezidentovu víru v konečné vítězství Ukrajiny nad Ruskem popisují jako neochvějnou hraničící s mesiářstvím. Počátkem listopadu se pro ekonomist nevyjádřil nikdo jiný než vrchní ukrajinský velitel generál Valerij Zalužný, že válka s Ruskem se dostala do patové situace a mění se v dlouhou opotřebovávací válku, válku v níž má Rusko převahu. Mnozí to pochopili tak, že generál se domnívá, že nastal čas vyjednat s Ruskem dohodu. To vedlo k veřejné konfrontaci mezi Zalužným a Zelenským, který generálovu hodnocení vytkl a zopakoval své odmítnutí vyjednávat s Moskou o jakékoliv dohodě o příměří. Od té doby rivalita mezi oběma přerostla v naprostý boj o moc. Podle ukrajinského zpravodajského webu Ukrajinská pravda Zelenský považuje Zalužného popularitu za politickou hrozbu a nedávné události prezidentovi obavy jen posílili. Armáda je podle něj skutečně rozdělena na ty, kteří jsou podřízeni zalužnému a na ty, kteří jsou lojální veliteli pozemních sil Oleksandru Syrskému, zelenského spojenci. Zalužný však nebyl v kritice Zelenského sám. Minulý týden kievský starosta Vitalij Kličko veřejně podpořil zalužného výroky o válce a prohlásil, že Zelenský platí za chyby, které udělal. Na začátku tohoto měsíce se do popředí dostal také dlouhodobý konflikt mezi Zelenským a bývalým prezidentem Petrem Porošenkem, když ukrajinské úřady zabránili bývalé hlavě státu opustit zemi na plánované setkání s maďarským premiérem Viktorem Orbánem. Podle jeho kritiku je to důkazem Zelenského stále autoritářtějšího ovládání země. V určitém okamžiku se již nebudeme lišit od Ruska, kde vše závisí na rozmaru jednoho člověka, řekl Kličko v rozhovoru pro Der Spiegel. O autoritářském regresu hovořila i Ivana Klimpušová, Cincádzeová, bývalá Porošenkova vicepremiérka. Zelenský však nečelí kritice jen kvůli dalšímu postupu Ukrajiny, někteří nyní tvrdí, že celá strategie byla od počátku spackaná. Oleksij Arestovič, bývalý Zelenského prezidentský poradce, který se nyní stal jeho kritikem, nedávno napsal, že válka mohla skončit istambulskými dohodami a pár set tisíc lidí by ještě žilo čímž narážel na kolomírových mírových rozhovorů, které se uskutečnilo v březnu a na začátku dubna 2022 a které zprostředkovalo Turecko. Při té příležitosti dosáhli ruští a ukrajinští vyjednavači předběžné dohody o obrysech vyjednaného prozatímního řešení, podle níž Rusko souhlasilo se stažením vojsk podé linie před 24. únorem 2022 výměnou za neutralitu Ukrajiny, ale dohodu údajně zablokoval Boris Johnson a zástupci amerického ministerstva zahraničí a Pentagonu. Dokonce i David Arahamia, předseda parlamentu Zelenského vlastní strany sluha Ludu, který vedl ukrajinskou delegaci v mírových rozhovorech s Moskvou, nedávno prohlásil, že Rusko bylo připraveno ukončit válku, pokud přijmeme neutralitu ale že rozhovory nakonec zkrachovaly z několika důvodů, včetně Johnsonovy návštěvy v Kijevě, kde informoval ukrajinské představitele, že by měli pokračovat v boji. Zelenský však nečelí jen rostoucí opozici ze strany konkurenčních politiků a armády, ale také ze strany obyčejných Ukrajinců. Po celé zemi začaly do ulic vycházet rodiny vojáků, které požadují omezení délky vojenské služby a návrat těch, kteří sloužili 18 měsíců a déle, a také informace o více než 15 tisících vojácích, kteří jsou nezvěstní v boji. Mezitím petice požadující změnu mobilizačních pravidel dosáhla hranice 25 tisíc podpisů, aby se jí mohl zabývat prezident, což ještě více zkomplikovalo Zelenského snahu o navýšení počtu vojáků, kterou již brzdí masivní vyhýbání se odvodům. Tato rostoucí vlna nepřátelství vůči prezidentovi a ukrajinské válečné strategii obecně znamená, že je jeho politická budoucnost se zdá být stále více spochybněna. Podle nedávného průzkumu veřejného mínění jsou nyní hodnocení Zelenského a Zalužného téměř stotožná, zatímco podle časopisu Ekonomist důvěra v prezidenta klesla o 32%. Jiný průzkum stále označil Zelenského za favorita, ale s rostoucí podporou jak Porošenka na druhém místě, tak Zalužného, který nutno podotknout zatím neprojevil žádné politické ambice. Nemělo by nás tedy překvapit, že Zelenský nedávno vyloučil konání voleb původně plánovaných na březem příštího roku s odkazem na problémy s bezpečností a financováním. Většina Ukrajinců prý toto rozhodnutí podporuje, ale to neznamená, že Zelenského problémy skončily. Konec konců, Neúspěch proti ofenzívy vyvolává odpor i mezi jeho západními podporovateli, kteří si uvědomují, že Ukrajina si na bojišti svou pozici pravděpodobně nezlepší. Někteří západní analytici vykreslují ještě chmurnější obrázek a konstatují, že Ukrajina není schopna bránit území status quo. Každá kategorie je ve prospěch Ruska a bude se i nadále naklánět v jeho prospěch, Tvrdí bývalý podplukovník americké armády Daniel Davis, starší spolupracovník a vojenský expert ve společnosti Defense Priorities. Dokonce i generální tajemník NATO Jens Stoltenberg uvedl, že NATO by mělo být připraveno na špatné zprávy. Vzhledem k takovému rozšíření pesimismu klesly nové přísliby pomoci Ukrajině na nejnižší úroveň od začátku války. Jak vyplývá ze sledování pomoci Ukrajině, které provádí německý Kiel Institut. Členské státy EU se již několik měsíců snaží dosáhnout dohody o balíčku pomoci Ukrajině ve výši 50 miliard eur, především kvůli odporu Maďarska, a není žádným tajemstvím, že evropští představitelé jsou válkou na Ukrajině unaveni. Jak nedávno řekla Georgia Meloniová dvěma ruským vtipálkům, kteří se vydávali za úředníky Africké unie. Vojenská patová situace posiluje v Německu a v britských diplomatických kruzích názor, že jednání s Moskvou by bylo nejlepším zájmu Ukrajiny. Na druhé straně Atlantiku je mezitím podpora zelenského strategie rekordně nízká stále zoufalejší pokusy Bidenovy administrativy přesvědčit Kongres, aby schválil nové kolo nouzového k financování Ukrajiny, minulý týden opět selhaly, když Senát zablokoval další návrh zákona o pomoci. V některých ohledech je Biden v podobné pozici jako Zelenský. Systematicky sliboval úplné ukrajinské vítězství a odmítal vyjednávat s Putinem, takže se pochopitelně obává udělat před příštími volbami obrad. V amerických obraných kruzích však roste povědomí o tom, že vleklý konflikt by vážně ohrozil zájmy Spojených států. Jedním ze způsobů, jak si Bidenova administrativa může zachovat tvář, by mohlo být zmrazení konfliktu na určitou dobu, při nejmenším do amerických voleb, prostřednictvím nějaké neformální dohody s Ruskem. Tato strategie však přináší vlastní problémy. Nejenže není zdaleka jasné, zda by Rusko souhlasilo se zmrazením války, dokud má taktickou výhodu, ale také by vyžadovala získat Zelenského na svou stranu nebo ho dostat ze hry. Z pohledu USA by byla demokratická změna režimu na Ukrajině pravděpodobně vhodnějším řešením, ale jak bylo řečeno, volby v tuto chvíli nejsou na pořadu dne. To však neznamená, že změna nepřijde. Pokud něco, tak to jen zvyšuje riziko, že se zelenského odpůrci uvnitř i vně země pokusí zbavit jinými prostředky. Ostatně sám Zelenský nedávno vyjádřil obavy, že se na Ukrajině chystá nový převrat majdanského typu, i když z těchto plánů obvinil Rusko nikoli místní nepřátele. Bez ohledu na to, kolik je tento scénář věrohodný, vypovídá o Zelenského měnícím se postavení na světové scéně. Jak západní země a důležité segmenty ukrajinského establishmentu hledají strategii odchodu, zelenský již není vnímán jako přínos, ale jako přítěž. A i to, co bude následovat, jako kdyby bylo pokračováním toho předchozího. Včerejší ČTK vydala zprávu, která praví, že z Ukrajiny denně přes západní hranici odjíždí asi 6000 mužů braného věku. Uvedl to podle severu Ukrajinská pravda představitel pohraniční stráže Ihor Matvíčuk. Podle něj se v poslední době zvýšil počet mužů, kteří kvůli možnosti odjet za hranici uzavírají sňatky s matkami s mnoha dětmi. V mnoha případech podle něj do zahraničí odjíždějí také muži, co by doprovod osoby s postižením. Jeho tvrzení byla zveřejněna v době, kdy vedení ukrajinské armády podle ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského navrhuje povolat do zbraně dalších až půl milionu lidí. A budu citovat dál. Kvůli válce s Ruskem nesmějí z Ukrajiny vycestovat muži ve věku od 18 do 60 let, Existují ale výjimky. Jednou z nich je právě situace, kdy muž doprovází osobu s postižením. Matvíčuk, vedoucí úseku hraniční kontroly západního oblastního ředitelství, nicméně tvrdí, že tento případ není v ukrajinských zákonech jasně popsán. Člověk se podle něj může stát doprovodem na základě potvrzení o péči, které se vydává prakticky komukoli a které je snadné padělat. Asi 150 nebo 200 mužů z uvedených 6 tisíc přejíždí přes hranice, co by dobrovolní řidiči, kteří převáží humanitární pomoc, doplnil Matvíčuk, neupřesnil, kolik mužů se přes hranice vrací zpět na Ukrajinu. To si povšimla také ukrajinská pravda. V ukrajinských médiích se v poslední době sklonuje téma další mobilizace. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v úterý na tiskové konferenci v Kijevě uvedl, že ukrajinské armádní vedení uvažuje o povolání do zbraně dalších 450 tisíc až 500 tisíc mužů. Zdělil také, že toto číslo považuje za značně vysoké a že se o návrhu bude ještě jednat. Jak zajisté uznáte, tohle se nedá komentovat, už jen proto, že ministerstvo pravdy by se mohlo vsteknout. A i když to, co nyní uslyšíte, souvisí s tím předchozím, určitě to vyloudí úsměv na vašich tvářích. Pokec 24 s odvoláním na politiky z RU přinesl tuto zprávu. Finský řidič unesl vlak Allegro do Vyborgu a požádal o politický azyl v Rusku. Ráno 14. prosince dorazil na nádraží Vyborg rychlovlak Allegro, na jeho špalubě byl pouze 45-letý strojvedoucí Otto Kusinen. Muž řekl dopravní policii, že byl zaměstnancem finské státní železniční společnosti VR Group a ukradl vlak do Ruska poté, co se dozvěděl o plánech jeho vedení na znárodnění vlaku vlastněného ruskými drahami. Pracoval jsem na Allegru mnoho let a uskutečnil jsem více než tisíc jízd mezi Petrohradem a Helsinkami. V Rusku mě vždy přijali velmi dobře a miloval jsem vaši zemi z celého srdce. Proto jsem prostě nemohl zůstat nečinný, když byl nezákonně plánován odvoz majetku ruských železničářů. Chci zůstat v Rusku a pracovat pro ruské železnice, řekl Kuisínen novinářům. Finská vláda již zaslala ruskému ministerstvu zahraničí oficiální žádost o vrácení vlaku v hodnotě 30 milionů eur a uprchlého řidiče pokud toto ultimátum nebude splněno do 8.40 hodin, Helsinky hrozí zavedením nových sankcí proti Rusku. Obyvatelům bývalého finského velkové vodství bohužel nemůžeme pomoci s jejich peticí. Sami uzavřeli hraniční přechody a nikoho dovnitř nepouštějí. Jak lidé říkají, je to problém jako ten blázen sám napsala oficiální zástupkyně ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharovová na svém kanálu Telegram. Pokračovat budeme na jiné téma a použijeme přitom skrytou pravdu. Máš rýmu? Testem dostaneš COVID a nafasuj Pfizer. Tunel jménem Pfizer. Přes 12 milionů dávek vakcín v hodnotě 4,7 miliardy korun museli zlikvidovat české úřady, protože očkovací látka měla prošle datum spotřeby. S naddimenzovanými dodávkami covidových vakcín se potýkají i další unijní země. Zajímavé je, že válek nikde ztráty nehlásí. Přiložený graf zobrazuje počet vakcín, které země nahlásily jako plítvání v porovnání s počtem vakcín, které jim byly distribuovány. Slovensko se umístilo na druhém místě, přičemž nejméně 215 milionů dávek vakcín zakoupených zeměmi EU bylo podle severu politiko vyhozeno a odhadovaná ztráta je ve výši 4 miliard eur. Mnohé ze zmíněných vakcín byly zakoupeny na vrcholu pandemie v roce 2021. Právě v tomto období EU uzavřela svůj jediný největší kontrakt na nákup 1,1 miliardy dávek od Pfizeru a BioNTech. Německo zlikvidovalo za loňský rok a první čtvrtletí toho letošního minimálně 83 milionů dávek – Belgie se před prázdninami rozhodla, že najednou zlikviduje 3,5 milionu dávek. A to patří k zemím s největším zájmem o očkování. Bulharsko pak oznámilo, že letos likviduje 2,8 milionů vakcín. Loni se už zbavilo 2,3 desetin milionů dávek. A toto byla smlouva s Pfizerem podle webu zprávy Pravda SK. Prokuratura sídliaca v Luxemburku bližší detaily vyšetrovania poskytnuť odměta. Odvolává se na verejný záujem. Vyšetrovanie by však podle Evropského parlamentu malo souviset s nákupom vakcín od farmakorporácie společnosti Pfizer. Práve tých, které byly jako prvé nasadené aj na Slovensku v decembri 2020 a o další dodávce 200 tisíc dávek vakcíny od Novavaxu v pátek informoval mluvčí ministerstva zdravotnictví Ondřej Jakob. Jehož bratříček Jan Jakob je zaháčkovaný poslanec za TOP 09 stylem Jana Brachismus. Nová vakcína od firmy Pfizer je dostupná od září, nově přibude látka od Novavaxu, jejíž část se vyrábí v Česku. Vakcíny nakupuje hromadně stát, do konce loňského roku za ně zaplatil 14,6 miliardy korun. Ve vzduchu je stále neodbitnější otázka, kdy už půjdou za smlouvy s Pfizerem první tuneláři do kriminálu. Například německá Uršula von der Leyenová, předsedkyně Evropské komise. A teď tu mám úvahu nebo komentář Renedere Evžena Korce, CSC. Majitele domů a bytů čekají kvůli Bruselu obří výdaje na snížení energetické náročnosti. Stovky tisíc domácností, které vlastní starší nezateplený dům či byt, žijí od konce října loňského roku ve velké nejistotě. Hrozí jim, že budou muset zaplatit stovky tisíc, neli miliony korun za energeticky úsporná opatření. Evropská unie chce nařídit, aby všechny domy, včetně těch už postavených, museli být do roku 2050 bezemisní. Jde o zásadní změnu, protože až dosud evropské směrnice regulovaly nově stavěné budovy a nyní se zaměřuje i na ty už stojící. Kdo to všechno zaplatí, politici neřešili. 27 let se může zdát dlouhá doba připravit se na tyto velké náklady. Stejně jako v jiných věcech je i zde ďábel skrytý ve zdánlivě nenápadném detailu. Tím jsou v tomhle případě přechodná období. V rámci nich mají členské státy EU zajistit, aby průměrná spotřeba primární energie v rámci celého fondu obytných budov do roku 2033 odpovídala alespoň úrovni třídy energetické náročnosti D. Ze 27 let hned máme roku jen 9, a to už je velký problém. Budov, které nesplňují ani podmínky pro D, je v Česku stále většina. Jejich majitelům hrozí, že do deseti let budou muset tyto finančně náročné stavební úpravy zajistit. Jinak jim hrozí, co vlastně? Možné je v tuto chvíli cokoliv, tučné pokuty, nucené stěhování, či dokonce demolice energeticky nevyhovující budovy. Tak daleko to snad přece jen nedojde. To ale nyní nikdo zodpovědně říci nedokáže. Nic konkrétního totiž stále schválené není. Neznáme žádné přesné řešení technických požadavků, nevíme ani nic o tom, co přesně se bude po a majitelích nemovitostí vlastně požadovat. Zatím jde jen o politickou proklamaci, která připomíná nechválně známé centrální plánování doby nedávno minulé. I tehdy nejvyšší politbyro nejprve vytyčil smělý cíl a až pak začalo přemýšlet nad cestou, jak k němu dospět. Ani v Bruselu se nyní nejspíš nikdo nad dopady zvažovaného nařízení vůbec nezamyslel. Zásadní otázka totiž zní: kdo tento nápad nakonec zaplatí? Budou si na to muset našetřit sami majitelé budov? A co se stane, když někdo finančně náročnou rekonstrukci chtít nebude, nebo na ní při sebelepší vůli jednoduše nenašetří? Vyměří se mu likvidační daň, abychom ho přiměli k poslušnosti. Zakážeme mu s jeho majetkem disponovat, nebo mu ho snad po vzoru komunistických centrálních plánovačů rovnou znárodníme. Podle dosud zveřejněných kusích informací se nařízení nemá týkat jen budov určených k běžnému obývání, ale také chalup a chat a všech dalších budov. Mnozí tak budou muset nechat zateplit více nemovitostí než jednu. Dá se očekávat, že se mnoho z víkendových domů objeví v nabídkách realitních kanceláří v Kolonce na prodej, i když kdo ví, třeba bude nakonec zakázán i prodej budov nesplňujících energetické cíle EU. Po nedávném postupném zavedení požadavků na energetickou náročnost nových budov, které zásadně omezily výběr, jde o další bruselský diktát vedoucí proti principům volného trhu. V konečném důsledku se ale obrátí proti všem, protože opět zdrží už tak takřka nedostupné bydlení. Jakékoliv nové a přísnější požadavky výstavbu prodržují. Názorně si to můžeme ukázat právě u energetické náročnosti budov. Už od loňského roku totiž platí povinnost dosahovat u všech vznikajících budov takřka nulové spotřeby energie. V praxi to znamená, kromě kvalitnějšího zateplení také instalace rekuperačního systému. Často jsou též nutná další opatření, jako například pořízení solárních panelů či tepelná čerpadla. To všechno stojí nemalé peníze, což pocítí hlavně peněženky kupujících. Požadavky na téměř nulovou spotřebu energie podle našich výpočtů prodražily každý byt o 7 až 10%. To sice nevypadá příliš hrozivě, ale při ceně 6 milionů korun za byt, to znamená 600 tisíc, což už je pro mnoho kupujících podstatná částka. Další nemalé náklady pak sebou nese pravidelná údržba těchto zařízení a jejich případné opravy. Návratnost rekuperace se přitom uvádí v desítkách let a to ještě jen v teoretických výpočtech, které se v praxi nepotvrzují. Počítají s tím, že lidé úplně přestanou větrat okny, to je ale zcestná představa, protože jen malé množství domácností se tohoto komfortu, tedy otevírání oken či balkonových dveří, dobrovolně vzdá. Většina lidí považuje za snížení komfortu bydlení, když nemůže větrat okny, a to ani kvůli vyvětrání případného zápachu z kuchyně. Někteří lidé mohou mít v trvale uzavřeném prostoru až klaustrofobické pocity. Často se navíc nemluví o provozních nákladech na tato zařízení. Nutné jsou pravidelné revize a výměny filtrů, což není zadarmo. Započítány nejsou ani vysoké náklady v případě poruchy či dokonce nutnosti výměny celého zařízení. I bez toho návratnost těchto zařízení představuje desítky let. Nová pravidla, poprvé domluvená loni na podzim, však jdou ještě dál a vyjdou tak na mnohem víc peněz. Při pohledu na letošní vyúčtování za energie by se to mohlo zdánlivě jevit jako rozumný nápad, ale jen na první pohled. Současné ceny energií jsou opravdu extrémně vysoké a z rodinných rozpočtů tak ukrajují velmi podstatný podíl. Není proto divu, že mnoho domácností panikaří a přemýšlí o řešeních, která by je dříve ani nenapadla. Současná bruselská nařízení místo pozitivního dopadu povedou jen k tomu, že se dostupnost bydlení ještě zhorší. Otevřená zůstává hlavně otázka, co bude s domácnostmi, které při nejlepší vůli na nákladné úpravy svého bydlení prostě nenašetří. Mají se bát, že jim po roce 2050 jejich energeticky náročnější domy někdo zabaví nebo dokonce zbourá? Až do včerejška jsem netušil, že existuje internetový deník to. Teď už to vím. Tak se do něj společně podívejme. Rubrika Udání pro tento den. Dnes udáváme podezřelého občana Ivana Bartoše, který chce utrácet miliardy korun na nový úřad a zprostilže, že tím přispěje na výstavbu nových bytů. Naše redakce stojí jako jeden muž a jedna žena a 186 dalších pohlaví neochvějně na stráži liberální demokracie. A proto jsme přijali jako svou občanskou povinnost poslechnout výzvu ministra Vnitra Víta Rakušana ze stan do zimetr, aby všichni uvědomělí občané nahlašovali jeho speciálnímu udávacímu odboru nebezpečný obsah šířící se po internetu. Tentokrát tedy nahlašujeme od pohledu podezřelé individuum občana Ivana Bartoše, které, co by minister pro digitalizaci a místní rozvoj, vylákal z českého státního rozpočtu 8,5 miliardy korun, vytváří nové úřady, Jmenuje do funkcí své kamarády a na veřejnosti vytváří dojem, že tímto způsobem nastartuje výstavbu bytů, které se pod vedením pěti koaliční vlády staly podobně nedostupné jako léky, levné potraviny nebo peníze. Jen sypat peníze do výstavby obecních bytů nestačí. Státní fond podpory investic pod novým ředitelem Danielem Ryšávkou už není jen kasičkou na dotace, ale nabízí obcím poradenství. Třeba kde sehnat stavaře nebo ekonoma. Bude se jim to hodit. Na příští roky máme na bytové projekty asi 8,5 miliardy z národního plánu obnovy. Napsal na své síti občan Bartoš. Kromě toho, že píše lži na sociální sítě ve svém volném čase, dělá občan Bartoš také předsedu extrémně marxistické strany Piráti. Na její sjezdy a schůze se nechává vozit třemi služebními vládními vozy. I tuto skutečnost žádáme specialisty ministerstva vnitra na prvy papalářského chování prověřit. Obce, kterým podle svých slov chce Ivan Bartoš pomáhat s výstavbou bytů, Nepotřebují poradenské služby státního úřadu ani to, aby jim nějaký úředník prostřednictvím vyhledávacího serveru Google hledal stavebníky nebo architekty. Potřebují od vlády zcela jinou agendu. Zrychlení stavebního řízení, v jehož délce je Česká republika v žebříčku i za zaostalými africkými despociemi osekávání státních úřadů, které parazitují na bytové výstavbě a zrušení dalšího zdanění bydlení, které má kvůli vládním politikům, mezi které bohužel patří i Ivan Bartoš, platit od nového roku. Žádáme tímto ministerstvo vnitra, aby okamžitě zasáhlo proti dalším lžím Ivana Bartoše a neprodleně zjednalo nápravu i na dalších vládních úřadech, které mají agendu bydlení v gesci. Bydlení vyřeší jedině trh, ne státní úřady. Pusťte ho na ně. Je tu dnešní poslední příspěvek. Autorem tohoto komentáře, posledního komentáře, je Jindřich Kulhavý a je to taková rekapitulace. Zblížícím se koncem roku se objevuje stále více snah pozitivně zrekapitulovat vlastní vládnutí snad nikdy s výjimkou chvály nad 100% plnění úkolů pětiletky v dobách socialismu jsme neslyšeli tolik falešného sebeuspokojení, jako když spustí Fiala, Pekarová, Adamová, Rakušan či Jurečka. Premiér stále dokola opakuje svou mantru, jak těžké bylo převzít vládu po Babišovi, navíc v době vrcholného covidu, v zápětí přišla ruská agrese, prudký nárůst energií, rekordní inflace, dopady Green Deal, konflikt v Izraeli, potřeba rekonstrukce důchodového systému, údajné razantní oteplení a kdyby ho někdo nebrzdil, zmínil by i tsunami na měsíci. To jsou všechny překážky, které však údajně pěti koalice s přehledem zvládnula. Abychom byli realisty, řekněme si spíše, že je všechny přežila, aniž by média z čehokoliv podezřívala a národ i po těchto zásluhách svrhnul. Zvláště, když to vypořádání se se situací dopadlo následovně. Za prvé, Babiš skutečně v době covidové sáhnul k zadlužování státu, a prvnímu obrovskému schodku, kterým se snažil eliminovat ztráty z hospodářského propadu a z nákupu nepotřebných vakcín, k němuž se přidala i nutnost, v úvozovkách nutnost, je dostal za každou cenu do lidí. Jenže současní pěti koaličníci v té době jeli v covidohysterii s Babišem, často požadovali ještě drsnější a nákladnější opatření a výši schodku ve sněmovně schválili po jejím konci ve schodkové rozpočtové politice pokračují, aniž by k tomu byl důvod. Za druhé, speciální ruská vojenská operace by se nás netýkala, kdyby se EU nepodvolila přání a plánům USA a Česká republika nebyla výstavní galerií antiruských nálad. Přestože je a vždy bude Rusko daleko podstatnějším obchodním partnerem než Ukrajina, pološílená pěti koalice s médií v zádech udělala mnohé proto, aby byla ve svém odboji vůči Moskvě hlasitě slyšet, což zkomplikuje jednání po skončení krize vyvolané Spojenými státy na ukrajinském východu. Česká vláda tak dokázala zpřetrhat diplomatické vztahy s Moskvou, vyprázdnit vojenské sklady, z nichž emigrovali už i myši, provětrat státní pokladnu a podívat se na její dno, Vytvořit z naší země ukrajinskou enklávu a rozvěsit na jejím území ukrajinské národní symboly. Za třetí, důsledky chování vlády přišly v zápětí. Ceny pohoných hmot, elektřiny a plynu vyletěly nahoru. U ropných produktů a plynu je to očekávané, zvláště když polovina Evropy dosud fungovala výhradně na jejich importu z Ruské federace. A po krádežích ruského majetku a hysterii namířené vůči Kremlu musela hledat jiné zdroje. I přesto se pokorně a víceméně potají vrátila k nákupu ruských produktů, jen jak si oklikou. Naše ideologicky pomatená vláda není i přes různá hrdinská prohlášení výjimkou. U elektřiny je to jinak. Ta je drahá jen proto, aby na ní mohl stát profitovat a lepit díky ziskům z ní díru ve své pokladně. Přes cenu elektřiny tak platíme fialovi a Spol ukrajinské dobrodružství a elitním Ukrajincům luxusní život. Setrvání na libské burze je přáním akcionářů Čezu, kterým vysoké ceny přihrávají obrovské zisky, a podobně i dalším hráčům na energetickém trhu. Přidejme ještě naprosto zcestné dotace solárních baronů a je nám jasné, že tuto oblast vláda nezvládla vůbec a bude ještě hůře. Coming soon. Za čtvrté. V Evropě nejvyšší inflace je prý vinou České národní banky. Makroekonomika má své zákonitosti, o tom nelze pochybovat, ale celá inflační spirála, která se u nás stále točí, má svůj původ v nefungujícím průmyslu, odtoku peněz a zisků do zahraničí, nízké kupní síle naší populace a antinárodní politice vlády. Je s podivem, že inflace zasáhla především postsocialistické státy a skoro se zdá, že jde o další systematické ožebračení východní a střední Evropy. Za páté, stěžovat si na Green Deal a zároveň ho podporovat a investovat do něj je jaksi schizofrení. Většina rozumných lidí už ví, že jde spíše o nástroj k světovým mocenským změnám, jejíž představitelem je grázel Klaus Schwab. Zaslepenost ekoteroristů je snadno využitelná k prosazování z nového světového řádu a celý vylhaný Green Deal postavený na falešném tvrzení o klimatických změnách, vedoucích k vymyšlenému oteplování planety. A pěti koalice tomu napomáhá, přičemž má ve svém portfoliu Piráty, tedy stranu vyznačující se rudozeleným viděním světa. Za šesté, konflikt v Izraeli pomohl vládě zamést s migrací, kterou ještě nedávno Rakušan podporoval. Nám zůstali přijatelnější Ukrajinci, západ se stal muslimskou enklávou plnou různých hrozeb. Od násilí, znásilňování až po degradaci křesťanství a mnohého z toho, co bylo v Evropě běžné tedy prosperity, bezpečí, náboženské tolerance a pořádku. Bohužel vláda to vzala zase po svém a rozbila dobré vztahy i tam, kde mohla získávat náhradu ruských nerostných zdrojů. Opět jsme tak svědky přehlídky idiotismu. Za sedmé. Rekonstrukce důchodového systému spočívá v odsunutí odchodu na penzi do sféry, kdy už velká část seniorů umírá, v ožebračení těch, kteří se přesto přehoupnou přes stále posouvanou hranici znamenající odchod na odpočinek. Nic více. Amen. A za osmé, oteplování planety je samozřejmě nesmysl, jde o klasickou sinusoidu. Naopak ledovce v Antarktidě narůstají, za pár let můžeme klidně mrznout v době ledové. Tsunami na měsíci neproběhla, není tam moře, i když by ho tam Fiala možná rád viděl. Všechna prohlášení vlády o vlastní úspěšnosti jsou tak holým nesmyslem a vytouženým přáním lídrů pěti koaličních stran. Už ani pro vládní média a najatí v uvozovkách odborníci, i při největší snaze nedokážou na 100% popřít diletanství vládních úředníků. A to jsme nezmínili problémy ve zdravotnictví, školství, idiotismu z pirátů v oblasti dopravy a prosazování elektromobility, postupnou likvidaci hotovosti. Je třeba si přiznat, že i přes sebechválu vlády a pekařové Adamové jsme tu nic horšího ještě neměli. jsme na konci dnes nám vyhrazené hodiny. Tento monitor je do Vánoc poslední a tak bych vám, přátelé, chtěl popřát do nastávajících vánočních svátků klid, pohodu a porozumění a to jak vašeho vůči okolí, tak i toho okolí vůči vám. Přeji vám co nejpříjemnější setkání se všemi, které máte rádi a se kterými je vám dobře a po Vánocích za týden bude v tutéž dobu připraven další monitor, tentokrát už poslední. V tomto roce. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání za týden ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.